Čau, tady Tarik, Michal a Zekir. Čau. A vítáme vás u dalšího dílu tady z naší modované série. Jsme tu zase po delší době, naposledy jsme tu byli někde v květnu, když napočítám ten můj samostatný stream. No a co dnešní díl budeme dělat, tak začneme pumpovat ropu. Tak jo. Čau, já spouštím stopky, dneska máme pondělí, 17. srpna, teďka je 5 hodin večer, nebo na večer. 16.55 a malinko jsme hráli za kameru, vidíte, že Zekir má na sobě nějaký blbosti, co to je? Quantum suit. Vidíte, jak je načít? Vidíte, jak má ty hacky, vidíte ho? Veď si to daj na seba a zkusí to běhat s tím. Jo, a já jsem se teďka malinko za kameru připravoval, protože dneska začneme těžit ropu. Čili mám elektrický engine, redstone, medium voltage, pumpu, páčky a... Ježišmarja. Tyjo, ale... Taky nasvidovaný. Co mi to tady dává? Proč nevidím ty efekty, co mi to dává? Že dává. Žádné efekty. Shift? Jo, jasně, takže si můžete povědět, co to dává. Co řekl, dal by se v tom pohať v lave, dá se povedať. Že nic nebude robiť. A láva ti dává damage, ne? Tady to píše, že ti to odebere oheň. A láva ti dává damage, ne? Jo, jako to. No, zkoušet to radši nebudu. Jo, a když si to vycraftíte, tak za to dostanete takovýhle krásný advancement. I take wonder. Tak jo, tak díky za brnění. To už se nechám. Máme další sérii spolní četky. No, co? Co tam je? Co tam ukraftil, ty vole? Tak si mě chyť. Lomeno. Hej, stačí. Tak jako ne, že bys něco dělal, ale neděláš, jo? Ať tam je jasné. Dobrý reklad, taky stačí. Zase se zabiješ, vzpomeň si na posledně. Já si myslím, že asi stačí, ne? Kámo, třeba bych teda... Čekon... Co jsem to chtěl? Jo, už vím. Pojď sem. Skraví je, papaga je potom. Gimme, gimme, gimme. Jak to jsi prežil? Aha, ty máš prsten, čo? No. Kanál čáru teda na tu ropu. Počkej, ještě nejdu na tu ropu, ještě si vezmu bloky. Protože od nějaký... A co to oberá, no? Ty... Tě paky, no už tam má i 800 tisíc. No hej, no vydrží to něco. No. A nic, já si vezmu ještě bloky, protože se potřebuji vůbec stavět kolem toho. K tomu trubí. Něče toho to vlastně jde, čo? Myslíš? Pozor. To. Nejde. Jako co jsi na to chtěl dát? Protection nečakal, ještě? Nečakal jsem, že by to išlo, a jsem to chtěl zkusit. Nečakal ten boost. Cheater. A kde chceš jít vlastně? No blek, teď se to měl umřel, protože prostě najednou přestal prostě fungovat. Jsem letěl na jedno. Mám. Coin star žvejk. A kam jdeme? Já jsem tamhle pro ropu a začneme taky pumpovat ropu. Já myslím, že budeš doma napojíš tam trubku. Tak teď budeme to spolu zatím. Proměníme kravičku jednu. Aha. A co jsi změnil? Jo, hele. Něco také jiné. Aha. Co nabízíš? Zabít. Tak ne. Aha, ocelot. Kráv. A to je dobré. Máš jak to změnit. Pozor, že jsem funguje na těba. Kart. Co je to? Kouku. To má kouk. Tak ano. Pičo, to je vysoký.
Tobo nie może przemienić. Ja tak to może przemienić. Kam, jakie to wysoki proboha? Teďka ani do toho nespadnou, protože jinak jsem se z toho už nikdy nedostal. Protože od nějaký verze někdo inteligentní vymyslel, že ropa vás bude zpomalovat. Co tam se mi myšlí, taky? Je tím méně bloky. Proč? Opovaž se. Čo, já nejdem, neboj. Aha, tam je chrám. Či čo to je? Hej, je to v čem? Tak máme to blízko celkom. Jaký chrám? Nepohodný. Tam si tu waypoint. Takže elektrický motor sem. Tak to na něj. Ocean Monument. Páčku. Já jsem viděl, pojďme zabít kartě. Tak jo, no tady na to teda teďka připojíme toto. Pojíme tohle. Tak jo, taky pipky. Pojď. Tady které potřebuješ wooden transport? No tady teďka ta diamantová z toho. No a wooden potom taky. Diamantovou transport a ještě teleportační. Tak jo. Až počkej, že z tohohle teda jde ta diamantová. Což je tady. Především jak ono to je, to ze zhora nebo? Otázka. Čo, to je která, to je ta teleportačná, to je posledná až. Ne, ta diamantová. Na tu pumpu, že jo. To je, aha, to je to water. Fuit, tak... To je jedno asi od kde. Tak kde daj z boku, lebo tam máš tu glass fiber, aby se ti napojilo. Oh. Pipe 3. Teďka tady na to vím, že jde tady to. Pues pipe, to si ještě nemá. Asi ne, očividně, počkej, ale na to se potřebuji připojit, sakra. Podřeba, nevím, kde to je, tyhle. Biotka. Třeba těch let jsme tu. Pipe, pues, to chci, já to mám. No ty jsi to možná posledně pokládal, když jsme začali čerpat vodu. Jsi to možná posledně pokládal ty. Tak teďka z tohohle jde ta wooden. Aha, já jsem ti dal zlu. Tak to, za tebou je ta druhá. Jo. Do transport. Aha. Tak ano, že teda tady tu wooden fluidku. A výborně. Teďka tuto, tak za kej, tak já nej, tak pojdeš domů a nastavíme nějakou frekvenci teda? Nebo? No, počkej, sen. A můj private public. Máš jít za něj? Co? Nemůžu. Frequence. Nemůžeš? Ne. No to je jedno, jak to stavíš tak. Jak to? Owner mega zekra. Protože jsem vyrobil, nevím. Tak to je jedno, to je. Tam ty mám jako, nevíš? Nevím. Stejně tam musíš potom napojit na tu nádrž další, že jo? Pojďme. Tu teleportační a tu diamantu tam musíš napojit. A kde chceme tu ropu? Dole? V kterom? To je jedno, nějakou vyber. No tak veď vlastně ten tank ještě nemáme postavený. Co? Veď ještě nemáme do čeho pumpovat. Počkej, máme ty tanky postavený, ne? Jeden. What? Na vodu. A? Tak to je fail. No nic, tak já jdu domů. Domov. Počkej, jako fakt tam nejsou tanky, tě měl za to, že tady jsou. Když to počítač možná posledat, že musím ho craftit a všechno. Co je, proč mě tam se ani nerozkaknou, to už. Víte, tady to se nám pomaličku plní. Aha, tak my nemáme už, to jo. Vím, že já nevím, jestli na to máme matroš. Přijde. 2, 4 na 5, takže... Upřímně, já nevím, jestli na to máme matroš. Ani nevím, kde ho upřímně hledat. A tu je jaká frekvencia? Frekvenci 1. Tak tu dáme frekvenciu 2.
No, my už nemáme tyhle ty skla. Ty iron platy se tvoří jak? Jak se to jmenuje? Iron tank, ok. To je frekvenci 2. Jo? Takže jdem tam teď nastavit dvojku těž. Ježišmarja. Zatím. Glass painy, iron platy. Iron platy jsou ze železa, jasně. Vrýče, to je bylo jednoduchý. Tohle to máme dost a ještě ty bloky sakryš. Máme ještě zvyšné. Ok, takže železo, takže já to můžu to vždycky dokraftit. A nemáme tam nic už zvyšné? No, máme jich, ale nemáme jich dost. Máme třeba 44 těch skal, pojď se kolik jich tam je, že jo. Metal rolling? Jo, počkej, já potřebuji na to tady tu vlastně točící tu pičovinu. OK, čili rozkraftíme toto železo. Rozkraftíme, že nechá bordel v tom craftingu. Já ne. No, ne, ne, já jsem tam craftil v tom prvom. Máš pravdu. Tohle to musím pratit. To je nějaký pořádek. OK, takže ještě si to vyrolujeme tyhle ty. Víš, že to aspoň jde takhle rychle, ty krása. Já bych kupoval takovéto věci. A bude takhle posrada, že si budu muset vzpomínat, jak se to vlastně staví, ty jo. Víš, jaká tam mám už předlohu, že by to mělo být v pohodě. Čili co já budu potřeba ty skla hlavně. Oni se dělají jak? To potřebuji glass painy, těch máme dost a tady ty iron painty, OK. Ok, jdu zatím krav. Je, yeah. Jak to je to z toho vypadlo? Čo? No, železo mě tady z toho vypadlo. Takže já to takhle do toho musím koukat, jo. No, tak ti tady děkuju. Ok, tak tady to se trošku nepovedlo, jak to je fail. Tak kdyby já jsem měl prostě dělat tím, kolik máme těch glass painů. Takový těch prostě ten case skl. A co? Těch obyčajných, hej? No, jedna barva. Tak a 44. A máme ještě glassy normálně, bloky. Tak doděláš prostě dělat třeba ještě dva stacky. Těch tenkých. Aby se bylo hodit. OK, tohle to by zatím mohlo torčit. Mám 4 stacky. Dobře. Nechám ti je v prvom craftingu. Prvý zleva nebo zprava? Jo, tady. Prava. OK. Čiž to je takhle, tak to je... Tak to by to vždycky mohlo stačit a teďka ještě pro jistotu ty stěny. Což je tady a to je takhle. OK, čiže teď už by to mělo stačit. Dobře, jdeme stavět nádrž, musím si vzpomenout, jak se to dělá. Tu frekvenci už si nastavil? No to už tam je připraven. OK, čepočka, či jak se to dělá, spodek je teda... Jestli já jdem do nedru, zkusit si to. Co je z toho hodlání? Nějak jako funguje. A to zaujíme. A já to někde láva, to bylo láva, ne? Je láva. Říká, přeježím, jak, jsme to, jak to je vlastně velký? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Myslím, že by to místo na to mělo být 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. OK. Iba to žerie energiu a... Dost to žerie tu energiu. Tak jak vyjde zlavím, tak hned ten oheň zmizne.
Řeku. Tady pokud se nepletu, měl být střelec, což znamená, že do toho by měl přijít Titan. Větrák, nebo ne větrák, ten uzávěr. Uzávěrka diferenciál. Co? Ježíš. Zase z nějakého filmu cituješ? Čo, uzávěrka diferenciál? Dávaj, za čo ťa platím. Ja viem, čo idem robiť. Co? Si diamond z teleportačné trubky. Lebo už nemám. OK. To je fuit as. Nie, to je iba to aj to. Niektoré to boli tí moje dole sú. Toto tu fuit teleport lightning. Ešte som si tyhle ty dodělal. To je item teleport up by sile 2. Item mám ešte však, že... Tyri, ty... Ten robí ďalšie. A ten sile 2. Mám. Ká? Ja spravím si tieto 4. A tam ďalšie robiť. Ale teď sa mám dostal infarkt. Chips, protože já jsem teďka našel takový bug, no ale mě to zabilo, ty vole. Já jsem právě moc nahoru pod velkým úhlem, tak jenom normálně zmizí voda v tom tanku. To si říkal, what the fuck. Fuj, tak teďka by mě ta dobře hrokla. Já mám další, a my vlastně ani nepotřebujeme víc, nebo už po dvě tyto budeme robit tanky další. Ty trubky další nemusím vyrábat zatím. Fuj. Fakt. Ještě tak ještě teoreticky jsme mohli čerpat lávu, ne? Z nedru. No lávu jsme hovorili a... No a potom ještě bude na ten benzín, že jo? Nebo benzín. Až přijeme na to, jak postavit rafinerii. Aby fungovala. No aby fungovala, aby tady byla v té verzi. No ho. OK, tak co? To sklo. Tak daj mi polku skla. Jo. Půlku skla chceš? OK. Ajka, no teď to vidíš, tam je naproti, jak to je. Pak ten strop není, jo? Ten strop je vyplněný těma blokama zase. Došlo. Jo, tak ještě se musím přidělat. Jen taky brzo dojde. OK. No počkej, já nejdřív ještě vyplním ten strop, když už jsem tady. Čili to znamená, že... Pro jistotu to dám točku. Zatím. Uh-huh. Myslím, že by se tady něco spawnulo, když máme píspu. Tak. Bože, já jsem zvyklý hrát na písmu, tak... Nebo čo hráme na písmu? Protože jsi říkal, že nechceš, aby ti tady něco bouchlo. Že je to moje například... A ne, a tu je sedím. A vidíš. Asi... Prinesím lampy. No. 4 ještě. To můžeš. A já jdu zatím dodělat ty skla, kolik to ještě bude potřeba, koukám, že už moc ne. Glass pane jsou, že jenom potom potřebuji udělat ty ještě platey. Chtěl by to něco automatického. Okay, tak šup, pojď, dělej. A lampy bychom si ještě nějaký měli mít, ne? Čo? Ty lampy. Pojď, tam jsou ještě. Ještě tam nějaké ostaly teraz. Těkně, že těch uzávěrů máme 630.
Teďka. Jak správně bych to vyzeral trošku lepší. Aspoň trochu. Co? Kdyby díra len za to, kdyby dám aspoň tak to barbo. Okej. Okay. Já těž se to je tak. Já se potom, já se chci pát, nějaká rolling machine automatičtější. Co? Rolling machine, tady je ta manuální. Tady power rolling machine. Steel gear, charge motor, to nevím co je. Charge terminál, tin platey, charge coil, ty vole, to jsou věci, které vůbec neznám. Brás, kompaktor, okay, ty vole. Kompaktor se robí restoration, coil, machine frame. Ok. To se dalo ještě? To by se dalo, teď ještě čím se to napájí. No. Nechci se kripovat třeba na internet, power rolling machine, čím se to napájí. Než já tady to dodělám. Já už si volím, kdyby to bylo EUčkama, já to pochybuju. Power. Rolling machine. Zde malo. Valenstva. Typek to má engine, takže asi engine. Okej. Okay. Z Railcraftu asi. Z čeho to máme my? Tu engine. Railcraft, takže Railcraftový engine. A z Railcraftu my tady žádný engine nemáme. To je Forestry. No Forestry tady máme engine, ten elektrický. Já mám Forestry, ne, nemám. Čo jiné to? Tak co teda? Okay, tady mohlo teoreticky stačit. Hobbyist Steam Engine. Tak Steam Engine prostě nějaká. No ale nějaký speciální určitě. To je mám. To je z Railcraftu. No. To je Minecraft 1.70, ty vole. Nevím. Aha. No tak asi vám to vystačí. Já se těch skoro udělal. 1, 2, 3, 4. Tady přes 4 stacky. Tak to já ti něco dám. Můžeš mě to dostavit? No, aspoň se to bude hodit na další ty tanky. Proto nechávám díru. OK, tady to zadělávám. Nice, takže víme, že to je postavený dobře. Tak ano, takže teda ty pipky jsou nastavený. Jo. No. OK, tak já se tam vrátím a tam dát ještě elektrický motor. Jo, to já pokud se vám umíte, jak dostat samozřejmě. Nahoru. Proč nemůžu lítat? Přerazím tady pís. Tak je prostě nepeš nahoru, že jsem se k tady portnul. Já jsem si vůbec zapomněl doma vlky. Kde hore? Na tu platformu kamenou. Nahoře co je? A ty nemáš Coinstar? A ne, nemůžu nějaký od důvodu lítat. Tak nemáš Coinstar. A je zajímavé? Jo, díky. OK, čili to bude teda kam? Přijde sem. Takže já teda zapínám pumpování. O. A mě to nejde advancement. Sáci. No, chvilku si počkám, až se naplní tady ten tank. A plní se, výborně, já to můžu asi pustit.
Kir? Nechci se vypadat domů, jestli nám to přibývá? Tam budeš rychle. Čekaj, support. Říkaj, tam budeš rychle. Jako tady to teče, což je dobře. No to zatím, a už. Jo? Už je. Kala? Už to teče. No to je nádhera. Kaš, no jo, 1200, 1300, krása, krása, krása. Ojo, ku. On je ku. A voda jaká. Čiada. Tak jo, tak úspěšně jsme začali pumpovat ropu. Úspěšně jsme začali pumpovat ropu. Proč tady teče jenom takový čůrek, tyjo? Tam to teče, plný a tady teče jenom takový čůrek, to samý s tou vodou prostě. Proč to je tak? Když si tady tím, jak se to portuje, on jako stavět trubky až od tamtud. Jako už tady 500 vlků daleko, ne díky. Ale jo, tak kámo. Abo keď si přijdeš tam, tak těž ta... Ta teleportačná trubka těž tu na něj jde plná. A už je lepší než diamantová není, ne? Ta trubka. A to to není vidno, teraz je to bylo vidno, to prý tam to psal. To je jedno, jako máme tady už 18 tisíc, to si myslím, že je slušný. To už dál nehrotil, prostě chvilku to bude trvat, no akorát. Akorát to chvilku bude trvat. Co na to je vidět, na této. A kde seš? U který seš, voda nebo ropa? Voda. To je vidno, že ta teleportačná trubka tam toliko neberie jako ta vodná. Ta vodná berie fu, a ta teleportačná tam berie po ten čůrek. Káš? To je taky plný ten tank. Ale jo, je to tak, no. Je to vidět, no. Tady to všechno teče plno a teleportační, protože vám říkám, ale při teleportační ještě diamantová není, ne? Aha, engine se nám přehřejvá. No to je jedno, tady ty vody je dost. Stejně to za chvilku bude plný ten tank doma. Či se to potom vypne. Ale tak je stále plný, to mě obudne. Tak to nestíhá, že jo? A trošku tam, o tak, takhle redovat to kolisa. Trochu. Nevím, že jak máme to do kolisa, tak tady ti nateče z té trubky, že jo? No to je jedno, stejně to za chvilku bude vypínat, protože bude ten plný, že jo. To je tady nějaká láva, tyjo, je tam teče láva. Ok, tak jo, tak já si myslím, že celkem úspěšný díl, ne? 30 minut natočíme, abych to asi pomalečku ukončil, ne? No počkej. Ještě máme World Anchor? Nebo jak se to jmenuje? Nebo ten... Že bychom ho dali ještě k té ropě. Jak se to kraftí? Zlato, enchanták, perla. Máme perlu? No ti jo, to bychom tam, počkej, já jdem tam jen. Jo, máme perlu, dobře. Nechci, aby ta trubka zmizla. To je moje teraz celkom šťastě, no. Enchantia, knížka. Máme jde knížku, ty jo. Bo... Knížky by tam mali být. A kde? Ještě, že má to napadlo, ty jo, keby zmizně ta trubka, tak má asi mrdne. Ten... Takže má další dvě, ale tak ty dvě jsou na tanky, další dva. Knižka. No je tady potřeba ještě dva diamanty, které tu samozřejmě nejsou, protože z jakých z nich jsou. Jaké diamanty, jsou to skoro dva z taky bloků. No právě, už jsem nechtěl dělat bloky, ale nemám, že nemáme obsidian. Máme obsidian. Dva kousky tady jsou. A kolko třeba? No čtyři, na enchanty table. Ale já, že si počím enchanták na chvilku ze zhora, no. Tak večer zapr tam dát druhý. Nakupím po cestě dvě obsíky. To je hned. Ok, čo se tady počím enchanták. Hop. A jdem dolů, ještě si vezmu zlato.
tak jsme se jim přijeli trubky radši ještě, než že zmizne. Nevím, či miznu stále, ale někdy to tak mizlo, no. Jedna, dva, peťky ještě. Jistota, jistota. Že počká, čeřiv, enchant. Ale aj pumpoval, aj keď jsme tam neboli, ne? Tak či možná je? To bylo ještě, že to dobíhalo z toho tanku, že jo? Tak je to nenačítané talona, tak to nebude nič robit. Tak jo, tak mám chunk loader, jdu za tebou. Jo, tu. Chtěl jsem nespát. Tak dáš ho sem, nebo se mám dát? Ty. Dám ho rovno, to nech... Radius. Já nejde třeba 4x4 chunky. Tady nemusí být moc. Ale jo, hele, tady už to je plný, ten tank. Hej, on je prostě tak debilně, že... A dole? Už jsme až dole, výborně. Já tam někde, aby čo najmenej čankov musel být načítaný, vieš. Ich nezbytočne veľa. Čo je to, že si... Ja, proste ten čo nenačíta. Tak stejne až to je zruš... To je tie spadne do tej ropy, tá už ho nenajdeš. Tak hľadajte aj na tú platformu, hoďte jedno. To je hnedka vedle. Ja som chcel iba, aby si načítal iba pár čankov. Tak to je celé načítané. Jo. Player, Sirko. Aha, Sirko môže byť. Tam budú mať čanku potom. No to je u čanku docela blbý, čanky sú čtvrcový, aby zdával kruh. Ja tak ti to iba kruh ukazuje. Mhm. Tak jo, no, čo je... Tank je plnej, což znamená, že... Už sme dole, ne? Tak on stejne, jak máme tady to vytěžíme, tady to naleziště, tak to tady zrušíme, tady tu platformu. A přesuneme se to na další. Nevím, kolik tam toho dole přesně je. Podle toho vodotrysku typu, že tam toho bude hodně, ale tam je třeba hnedka zatím další za náma. Tam. Vidíš ji v té sadě? Dobrý, já mám když tak vodu. A tak tam je. Skoč, když přežiju, když skočím, přežiju? Když mám ten prsten. No. Pak když nemáš konecer, tak asi ne. Ok, tak to radši nebudu riskovat. A hodím si vodu. Tak moje support domů tak či tak. A já se ještě na to chci pát, jestli udělat screen. Víš to, vždycky si screen můžu udělat takhle. Víš co, jako náhleďák. Tadadí, tadadá. No a co taky, co to říkáš? Já si myslím, že dneska celkem úspěšný díl, ne? A to vykupím nějaké obsidian ještě. No dva budou potřeba. Ale jsme doplnili ten enchantící krafták. To má trošku věc. Já jsem ještě tak doma, čili se potom můžeš portnout ke mně. Supportím nahoru. No však já jsem nahoře. Přímo u enchantu. Dělbové knížky. Knížku já ti musím vycraftit, knížka není. No je. A nevíš hledat. Jo, a kde byla knížka? Při dřeve. Co knížky? 20 ještě. OK. Tak. Máme ho? Jo. Paráda. Tak jak to asi ukončíme, ne? Ten díl. Kolko to je už díl zas? 13? Buď se chlubuje 14. Máme... To si počkám. 28 miliona. Coinstar. Máme teda zvěr, potom bude sfír a potom bude Omega. Okay, tak to ukončíme. Tenhle díl, já jsem si je celkem povedený. Tak jo, jak mi to teda prvně končíme, děkuji vám za skvěnití, doufám, že se vám to líbilo, pokud nám zapomeňte hodnotit, rád se vaše noci přečteme, no, to taky na to říkáš, já jsem si je celkem povedený díl, ne? Au. Co? No, good, good. Začali jsme těžit ropu. Jo. Nebejtně, tak by zakrý přišel po transportační pipeku. Prečo? Říkal si, že mizí. Nevím, či stále mizu. No jistota, jistota.
Kaškoj tady toho tádala už je. Hej. Hej, to ale není vtipný. A, je noc. No a co? Panel solárny. Počkat, co to je? Vekir? Jak mě vidíš? No. Vidíš mě brnění? No. Tak počkat, já ti něco pošlu. Až dotočíme. Tak je noc, ne? Tak solární panel nepracuje v noci. Dobře, že já tam nevidím tu ropu, halo? Já to vidím prostě prázdný. Okay. 62 tisíc. Je tam tak... OK. Tak, já, tak je to asi, tak to je asi bug, protože... No to potom vidí screenshoty. Teď odbugněm. No furt, no to je jedno. No nic, a zase dál někdy u dalšího dílu zatím. Ahoj. Čus.